Jo, to se na Filipa moment. Tady ASMR po dlouhé době. Promiňte, že jsem nevydával. Neměl jsem žádný nápady. Potom mi došlo, že jsem chtěl udělat ASMR s voňavkama. Takže tady máme tenhle Addiction Victorium. Potom máme tady ten trofej. Potom tenhle. Potom tenhle. Tady ten je ten nejlepší. Viděl jsem to na TikToku, že tady to je ten nejlepší kvůli tomu, že tady to je hodně virální. To jsem nikdy nevěděl. Potom máme tenhle. Tenhle od Daniela. Promiňte. Tenhle od Daniela. Takže shoutout si Daniel. Potom máme tady to. A nakonec tady to z policie. Už nevím, jestli jsem to kupoval, nebo to jsem to dostal od Daniela. Každopádně jdeme to vyzkoušet. Smrdit jako použil, ty vole. Vole. Pojď, to smrdí. Nebo tady máme poslední. Fuj. Když se vám ASMR líbilo, dejte like, odběr, zvoneček. A hlavně dejte tam ten zvoneček a tento odběr, protože to, jak jsem zasmradil tady, to je neskutečný. Takže jo, a jestli chcete vidět video, jak to budu rejtovat, hlavně dejte ten like, odběr, zvoneček. Peace.